Čusy, já jsem tam další videjka a dneska tady máme další videjko po dlouhý době z dalšího pokračování mapy Illogical Minecraft. Máme tady dneska Illogical Minecraft 3, jak už můžete si momentálně všimnout. A jsem opravdu docela zvědavý, jak to zase dopadne, protože jak už jsme viděli minule, nebylo to fakt jako jednoduchý. Nicméně budeme teda projíždět tady různýma puzzlama a podobně, takže jsem to fakt zvědavý. Dáme rovnou tady ten button, ten nás krásně zabije. Lol, I got you again with this. Počkej, jako vážně mě zase ti hodím napálil jak minule, to si děláš legraci, ne? Takže já musím zase najít nějaký button tady, Ježíši Kriste. No dobře lidi, ale tak pokud to já zatím nenajdu, tak ježiš, má lock do zip. Do té doby, než to najdu lidi, určitě nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba řekněme já 1000 lajků, bylo by to vážně super. Minulý videjko se vám hodně líbil, což jsem hrozně moc rád a doufám, že se vám bude líbit právě i tenhle ten díl. Nicméně, my tady teď můžu vidět takový rozdíl menší a to takovej, že v podstatě vidíte tyhle ty bloky, jak jsou uspořádaný. Tady tenhle ten blok je uspořádaný jinak. Tady prostě ten blok je navíc. Nevím proč. Akorát docela zvláštní, nevím. No, takže musíme někde najít nějaký tlačítko místo toho, OK. To bude ještě zajímavý. Počkej, no to zmáčknu ještě jednou? Ne. Napíše mi to jedno a to samý furt. Fajn, Gastier, don't throw me please, OK. Tutorial, how to play. Dobře, lidi, máme tady tutoriál. To bude zajímavý ještě. Written book. To jsou zase hinty, zase nápovědy tady mám lidi, jo. Lidi. Co mám popravdě dělat? Celkem jako... What the f? Vidíte to sami. Hele, můžeme se dostat tady dolů. Respawn. OK, musíme se prostě nějak zabít. Dobrá, level 1. Co mám dělat tady nahoře? OK, tady je button. Jak mám dosáhnout toho buttonu? Tady mám dirt, můžeme to placenout na block of gold. Placeneme tohle. A vypadá to, že se dostáváme do levelu 2. To bylo celkem easy, musím říct, teda jako nechci říkat, ale... No, nevím, no, jako... Celkem zatím easy, celkem jako nic moc, no. Dobře, tady tohleto je láva. Tohoto nic není. Dobře, takže víme, že jenom modrá je láva. Taková nějaká zvláštní láva. OK, lidi, už jsem asi přišel, co mám udělat. Vždycky, když dostanete hit, tak prostě on vás to víc vykopne, což je zajímavý. Tak jo, můžeme se dostat takhle krásně nahoru, ale počkat. Takhle tudy. Nahoru, pohodka, sem. A čauko, máme tady button, level 3. Dneska jdem nějak úplně hrozně rychle mi přijde, dobře. Level 3, co tady máme? Button. Tady nic není. Ten button evidentně nic neznamenal, což je... Počkat, já nemůžu skákat lidi. Zajímavá věc. Takže já vyjdu tady nahoru, dám si tohle a musíme si tohleto otevřít. Tady vylezeme nahoru. Aha, to musím nějak přijít, tak to je zajímavý. A pojď, počkej, ne, ještě jednou. A dobrý, to jsme přešli. Co tady? Projdem. Sakra, kam jsem se to lidi až dostal? Lidi, tady mám button. Button, nice, level 4, OK, to bylo docela zase easy, krásu, musím se přiznat. Jejdenáku, co se to tady děje momentálně, proč momentálně se tady buguju? Boha. Dám si radši kill, protože, dobrý, už to v pohodě. Kam se máme teďko dát? Tady máme teda, jo, čestka je zamknutá. Zamknutou čestku, no, tu musíme něčím odemknout, ještě uvidíme čím. Tady můžu nahoru? Nemůžu nahoru, škoda, tam nedoskočím. Co máme tady dále? Tady je button. Ten nic nedělá. Další.
Tady máme čestku, takže tu asi si vyberem. Shears. Můžu tím zničit karpet. Takže někde tady máme Summon Ocel to give him fish. Dám mu potom nějakou krásnou rybičku prostě. Dáme mu rybičku potom. Ok, počkej, tady máme teda, tohoto můžeme zničit. Dobrý, co máme tady? Co tady můžeme najít? Uvidíme, co to, co a jak to bude vypadat. Dobře. Tak to uděláme nějak jinak teda, no. Budu muset asi přijít na nějaký jiný způsob. Nechápu, ale proč mi to tam teda zabilo. Takže... OK, jdeme teda znova dolů. K čemu je tady tohle? Jo. Asi chápu. Já se nesmím odtamtud hnout. Protože když jsem se vždycky posunul dopředu, tak automaticky jsem umřel. To asi bude ono, proč to takhle nefungovalo. No ale, tady mám klíč. Ten klíč já si vezmu. A uvidíme, k čemu bude fungovat. Tam je teda ta čestka. Tady mám teda nějakou tu rybičku. A tu rybičku teda musím dát tomu ocelotovi. Dobrá. Oceloté. Nazdár. Já nevím, mně přijde, že to nefunguje. Nevím, co se děje! Vážně jsem jí měl celou dobu zabít, to si děláš srandu. Já nad tím tady přemýšlím, jakou dobu, co mám všechno dělat. A pak já jen to jediné, co jsem jako měl udělat, tak celou dobu jsem nedělal. Já prostě jsem jí měl jenom zabít. To si děláte srandu? Jsem měl zabít jenom kočku? Bože! Hrozná tyran je tady, tohoto není možný. No počkej, jak se mám dostat tam na ruin bez toho, aniž bych tam jako doskočil. Hop, dobré, takhle můžem. Nice. OK, teď to bude problém, abych si tam dostal takhle nahoru ještě, vejš. Si ze mě děláte legraci tady, jak to, že to nedám. Takže tudy. Nice. Pojď sem. Ne, bože! Nechoď dolů. Počkej, pojď sem. Nice, jsem tady, dobrý den. Co teďko? Co tady mám najít? Co tady vůbec mám dělat nahoře? To je jakož nevím, co tam mám dělat, tak je tam tu důvodu, jdu se spíš kouknout sem. Protože si třeba tady nahoře mám nějaký button, něco, co tady je? Try to die. Aha. Mám se teda pokusit umřít. Tak to je jednoduchý, to můžu skákat tady odsud, jako popravdě, abych se přiznal. Woo! Ještě dvě hápka mám, dobré, to dám. Věřím si lidi, věřím si. Čus! Nastar! Umřel jsem, dobré, level 6! To co je tohle? Ender perla? Mhm. Předpokládám, že se mám dostat, jo, do vody. Co je tady zatím? You need two sticks right here. Kde mám ty sticky sakra sehnat? Takže já si dám kill. A musíme se asi probugovat v té lávě. Předpokládám. Jo. Jeden stick. Nic víc. K čemu ten jeden stick? Zvlášť ještě, když já mám jenom jeden, já potřebuji dva prej. Počkej. What? Co to je sakra za logiku? Oni mi tam píšou, že potřebuješ dva sticky. Najednou ne, ty to máš sajnu jsem měl zničit jenom. What? Another enderpearl level, this time glitch. Dobře, získal jsem 4 enderpearly. A my se musíme proglitchovat, myslím, že se musíme proglitchovat tímhletím stylem. Jo. Jako kdybych to neříkal. Dobrý. Půjdeme dál. Jo, tady dál už nemůžu. Jak to, že ne? Jak se mám dostat tamhle nahoru? Tady to mi to dá tohle. Tady se teďko musím dostat tady tudy nahoru. A! Lidi, nice,
Proklíčoval jsem se, krása. Co to je sakra? To jsem nevěděl, že jsem takovýhle glitche boha. OK, co je tohoto? Stick. Já si vezmu všechno naše, jo, fishing rod. Popravdě můžu říct, že tahle mapa jako mi ukazuje úplně nový chyby v Minecraftu, abych se přiznal, jo. Jako celkem zírám, jaký jsou tady teda jako chyby. Tak, tady máme teda slimy. Co tady potřebujeme dále, nebo ještě momentálně vejš. Kam až můžu jít, tamhle česka nahoře nějaká. Takže tu si určitě otevřem. Česka je zamknutá. Máme tady nějaký klíč button, můžu to dát na, jo. Can break missingo. Can be placed on missingo. Missingo, předpokládám, že je nějaká... Tady tahleta kytička třeba, ne? Co to může zničit? Na co to můžeme položit hlavně i? Lidi, kam to můžu dát? To si děláte legraci. Tady to nikde není. Můžu zničit tady tohoto, nemůžu. K čemu je tady tohleto? To mi řekněte. Nemůžu to placenout na tohleto, nemůžu. Proč? Co to zase je? OK, lidi, jdeme se poradit. Jsme v levelu 8. To je poslední level? OK. I knew you will need that hint. Knew it. Lomeno Gamemode 1. Gamemode 1. What? Proč jsem měl dát Gamemode 1? Můžete mi to vysvětlit? Celkem jako nechápu, ale OK. Nicméně, tohle je teda všechno z té mapy. Čekal jsem, že to teda bude delší, ale to evidentně delší není. Byly teda ty levely celkem dost jednoduchý, abych se přiznal. Asi nejlehčí, co jsem jako zatím teda jako viděl v těchto tý sérii těch map. Nicméně, on nám tady píše, že tohle je teda poslední mapa z Illogical Minecraftu. Což já si teda myslím, že asi teda poslední mapa nebyla, protože po Illogical Minecraft jsem snad možná viděl ještě 4. Ale nejsem si teď jako tím moc jistý. Nicméně i tak, pokud bude ta, pokud ta čiska je, tak ji natočím, ale nevím za jak dlouho. To je jedno, nicméně doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Tak jo, čus!